Dobrý den, přátelé. Máme tu čtvrteční podvečer, je 26. května 2022 a před námi je hodina monitoru, tedy bez pár minut. Začneme jako vždy. Dnes má svátek Filip a to je jméno velice populární, jež je spojeno s majestátními koňmi. Jméno oplývá vznešeností a ušlechtilostí, potažmo se pojí i s přitažlivostí, nadáním a bystrostí. Vzpomeňme na rčení míti Filipa. Mužské křestní jméno Filip má řecký původ. Vzniklo ze dvou řeckých slov, pevním je filos ve významu milovat a druhým je hypos, které se překládá jako kůň. V doslovném překladu jméno Filip tedy znamená milovník koní a přeneseně se jméno vykládá i jako vznešený či ušlechtilý, ve starém Řecku totiž koně vlastnili pouze aristokraté. Mužské křestní jméno Filip má i svoji ženskou podobu Filipa, která se však užívá jen velmi omezeně. Oproti tomu je jméno Filip v našich končinách oblíbené, svědčí o tom i množství jeho domácích variant a 30. místo v oblíbenosti u nás, protože jej nosí 38 229 mužů. Ale, jak vždy říkám, dnešní oslavenec Filip není sám, který dnes své jmeniny oslavuje, spolu s ním oslavuje i již zmíněná Filipa. Ovšem na Slovensku dnes slaví Dušan a v Polsku mají Den Matek. Když se podíváme do historie, tak jen letmo vybereme dvě data. V roce 1303 došlo ke svatbě Václava II. a Elišky Rejčky a v roce 1867 přijal ruský car Alexander II. Nikolájevič delegaci českých politiků, kteří se vypravili na národopisnou výstavu v Moskvě. Tato cesta, označovaná také jako pouť na Rus, byla výrazem nespokojenosti českého národa s uzákoněním rakousko-uherského dualismu. Na závěr začátku jen pro zajímavost se podíváme do chytrých knih pražského Klementína, odkud zjistíme, že 26. května bylo v našich dějinách, tedy pouze v době, od kdy jsou měření prováděna. Tak bylo nejchladněji v roce 1867 2,2 stupně Celsia. ovšem o rok později, tedy v roce 1868, byl nejteplej. To teploměry ukázaly 31,6 stupně Celzia inu globální oteplování. Ovšem tenkrát neexistovala paka, která si založila živnost na terorizování obyvatel planety prostřednictvím oxidu uhličitého. I když už byl znám, nepěj jako první popsal v 17. století vlámský chemik Jan Baptist van Helmont a v následném století jej specifikoval skotský lékař Joseph Black. Tak, a teď už se můžeme díky monitoru vydat na plavbu mediálními vodami. Měli jsme tu dvoudílné střípky z lázní Jana Kambela, tak dnes si dáme ještě pokračování střípky po návratu. Vloudila se mi do hlavy vzpomínka na konec 60. let 20. století během zpáteční cesty z lázní do Prahy den po Vychřici. Ta položila někde na trati několik stromů na koleje, které prý české dráhy nezvládly odstranit ani za mnoho hodin. Proto bylo nutné odjet autobusem s následným přestupem na vlak v Plzni. Samozřejmě se spožděním. Vzpomínka na 60. léta představuje rozkvět kapitalismu, nárůst porodnosti a hospodářský rozmach. V té době civilní letectví neuvažovalo o rozdělení na ekonomickou a biznis třídu, protože všichni cestující měli k dispozici pouze jeden typ služeb – luxusní. V dnešním autobusu byl nabídnut také jeden typ služeb. Byl ale daleko vzdálen od luxusního již kvůli kvalitě povrchu cest, které jako naschvál se vyhýbaly dálnici. V leteckém provozu 60. let se cestujícím podávaly gurmánské mořské plody a lahůdky od šéf kuchařů, nalévaly se lihoviny z limitovaných edic a v kabině se smělo kouřit. Letadla připomínala spíše restaurace ve vzduchu než dopravní prostředek, zákazníci aerolinek se oblékali do svých nejlepších šatů a se zatajeným dechem čekali na odlet. Před odjezdem z lázní jsem neměl ke štěstí na sobě oblek lázeňského šviháka ani bezdomovce a nečekal na autobus se zatajeným dechem. Můj dámský doprovod mi totiž nabízel odvést mě do Prahy ve svém milovaném Mercedesu. Ten se i mě dnes líbí, když nemyslím na jeho provozní náklady. V 60. letech letecké společnosti poskytovali cestujícím služby na tak vysoké úrovni, že nebylo třeba soukromých letadel. Vše se však začalo rozhodujícím způsobem měnit po roce 1963, kdy sebevědomý a talentovaný konstruktér Samouk z Missouri William Lear sestavil první Learjet 23 na světě na základě švýcarské stíhačky. Později se o vynález podobných letadel začaly zajímat notoricky známý Gulfstream, Embraer a Boeing. Rychle se začalo rozvíjet nové odvětví, kterému se říkalo Business Aviation. Malá letadla využívali hlavně vedoucí představitelé firem a úspěšní podnikatelé, aby nebyli vázáni letovým řádem. Nevím, proč podobná myšlenka nenapadla české dráhy. Ty ani 30 let demokracie a mnoho pojišťoven nevyléčilo ze spoždění, technických poruch a dokonce i záměny sebevrždy za technickou poruchu. Bémští muzikanti. Německy D. Bremer, Staatmusikanten, představují jednu z německých lidových pohádek bratří Grimmů. Byla pevně publikována v roce 1819. V pohádce se postupně sejdou čtyři přestárlá zvířátka, již se chtěli jejich majitelé zbavit, protože už jim nemohla sloužit. Zvířátka se se svým osudem nechtěla smířit a tak utekla od svých pánů. Nejprve utekl osel do města Vrémy. Cestou potkal naříkajícího psa, který měl podobný osud. Proto se vydali na společnou cestu dobrém. Cestou ještě přibrali kočku a kohouta. Když padla noc, zvířátka se uložila v lese pod jedním stromem, jen kohout vylezl na jeho špičku. Odtud zahlédl světýlko. Protože zvířátka byla vyhladovělá, vydala se k domu s nadějí, že. K domu beznadě s názvem EU a NATO se vydala politicky vyhladovělá a západními politiky obelhaná zvířátka Ukrajiny. Prohlášení bývalého velvyslance USA v Ruské federaci Michaela McFaula, že USA podvedli Ukrajinu ohledně možnosti členství v NATO, připomíná mluvčí ministerstva zahraničí Ruské federace Marii Zacharovové zmíněnou epizodu z příběhu o bémských hudebnicích napsala na svém kanálu Telegram, jak říká zvuková pohádka po stopách brenských muzikantů. A pak mu spadly jeho parádní zahraniční kalhoty a všichni viděli obyčejný oslý ocas. Podle Zacharovové tato epizoda výstižně a přesně popisuje situaci kolem bývalého velvyslance USA v Ruské federaci Michaela McFaula. Ten v politické debatě The Monk Debat, zapsané mimo jiné i na YouTube, mimo jiné odpověděl na otázku: Takže diplomaté lžou? Ano, diplomaté lžou? Umíte si to představit? Tohle je skutečný svět. Časopis Vík uvedl: Vedení USA vyprovokovalo eskalaci na Ukrajině ignorováním obav Ruské federace z rozšiřování NATO. Ani takové neočekávané přiznání pravdy bývalým velvyslancem USA v Ruské federaci nestačí k tomu, aby ukrajinský velvyslanec v Německu Andrej Melnik trval na svém hodnocení možnosti vstupu Kijeva do NATO. Podle jeho slov je NATO jedinou kotvou bezpečnosti v Evropě a ve světě. Profesionální lhář naznačil, že Ukrajina by se mohla stát členem aliance i hned po skončení speciální vojenské operace. Prezident Macron to doplnil očekací dobu pro vstup do EU v délce 20 let. Jeví se mi, že jedno ani druhé není to nejdůležitější, oč dnes po třech měsících bojů na Ukrajině skutečně jde. Pět hlavních způsobů, jak porazit soupeře. Hádky jsou známé a staly se snad každému z nás ve svém životě. V každém věku se každý může setkat s někým, kdo se chce prosadit arvačkou. Dnes jsou to nejčastěji opilí lidé, političtí fanatici, předvádějící se například v ukrajinském parlamentu nebo i v ruských televizních diskuzích a v neposlední řadě i zástupná válka na Ukrajině. Utec z boje se nevyplácí. Proč? Protože po ukončení boje vynaložíte více energie na ospravedlňování své zbabělosti a neuvědomíte si, že i nepřipravený člověk může vyhrát boj, když přesně ví, co dělat. Nejsem kompetentní, abych nabízel kompletní návod, co vše by měl člověk vědět a co je nutné udělat, aby byl soupeř nebo nepřítel poražen. Vím ale z vlastní zkušenosti, že všeobecně platí, zasáhněte bolestivá místa soupeře. Vaším jediným cílem je víc z boje vítězně. Neexistují žádná pravidla, žádné limity zastavení. Většina prohraných soubojů probíhá podle schématu nemůžete soupeře zasáhnout, dokud to neudělá on. Může za to inteligentní přístup, který mnozí vštípili celé společnosti. No, částečně i zbabilost. Všeobecně platí, že pokud fakta jasně směřují k jednocifernému finále, udeřte jako první. Výhodu překvapivého úderu nelze přeceňovat. Existuje velká šance, že nepříjemná potyčka okamžitě skončí. A co když boj ji začal? Nelámejte si s tím hlavu, snažte se věnovat pozornost chování soupeře. Pokud je přesný, pečlivě míří každý úder a často zasahuje. Přijměte jeho taktiku, přičemž rychlost nic nevyřeší. Krupobytím úderů soupeř, v daném případě Západ pro Ruskou federaci, indikuje, že není zkušený a nevědomně napovídá, že je potřeba zpomalit, zaujmout obraný postoj a vyčkávat. Zcela jistě se otevře. V okamžiku otevření, to jest pochyb či strachu, zasáhněte bolestivé body a vraťte se k obraně. Dnes pocitujeme, že Kreml tak jedná a ví, že každý boj stojí hodně energie, proto pečlivě přizpůsobuje svou sílu síle soupeře, nedělá tanec v duchu akčních filmů 90. let. Proč? Běžné kolo v ringu totiž trvá jen dvě minuty. Trénovaní sportovci nevydrží déle, chcete je překonat? Když ne, tak každý krok musí být odůvodnění a způsobující dezorientovat protivníka, umožňující ovládat pohled. Ne ale do očí, Lepší je zastavit pohled ve středu těla, protože ruce i nohy nepřítele tak zůstanou v zorném poli. Sankce a chování EU to potvrzují. Analogie na Ukrajině. Politicky vyhladovělá a západními politiky obelhaná zvířátka Ukrajiny 8 let budovala v Donbasu silnou stupňovitou obranu s mnoha opevněními. Jejich kvalitní práce přináší ovoce. Nehodí se ale na export. Proč? Za prvé, ve skutečnosti mohou ukrajinské ozbrojené síly proměnit prakticky každé větší město v druhý Mariupol, pokud si to budou přát. Za druhé, vojska Ruské federace spolu s lidovou milicí Doněcké a Luhanské lidové republiky získala v krátké době obrovské zkušenosti s bojem v obtížných a nevýhodných podmínkách. Za třetí, Nejúčinnější taktikou pro obsazení aglomerací typu Mariupol je částečné obklíčení. Něco podobného lze dnes pozorovat u Severodoněcku a Lisyčanska, odkud ukrajinský generální štáb doporučuje urychlené stažení vojsk. Jestliže je osobní předpoklad pravdivý, jediná silnice, která spojuje města s ostatními, se nachází v dosahu dělostřelecké palby. Proto až se stáhnou ukrajinské jednotky do jiných města oblastí, nebude v nich žádné takové opevnění jako ta vybudovaná za 8 let. Proto bude mnohem snažší vojska zničit než v hustě zastavěné oblasti s využitím občanských zařízení a bytů přeměněných v silné opevnění. Když vojska opustí kotel, mohou během pochodu utrpět obrovské ztráty. Vzhledem k poměrně krátké době přechodu z jedné opevněné oblasti, odhadují dvě až tři hodiny, dostane se po masivním dělostřeleckém a leteckém úderu na nové místo jen část, malá část všech vojáků. A to jenom s božím požehnáním. Proto Ukrajina, jakou byla dříve a jakou by mohla existovat ve formě federálního státu s plným respektováním práv národnostních komunit, jazykových, kulturních, vzdělávacích a náboženských, kdyby její vůdci měli rozum, byli suverénní v rozhodování a neporušili například desátý článek ukrajinské ústavy, čímž Ukrajina se stala života neschopnou, již dnes prakticky patří minulosti. A to nezávisle od množství a druhu hlášek prezidenta Zelenského, výkonu jeho projevů, délky trvání vojenských, teroristických a sabotážních akcí, Dodávek západní vojenské techniky a poradců a finanční pomoci EU. Víra v satanské zneužívání Šíří se v mnoha zemích, včetně Ukrajiny, Ruské federace a Evropské unie, podobně jako COVID nebo opičí neštovice. Víra v satanské zneužívání nabízí jednu důležitou otázku na kterou mnozí odborníci a lajkové, ke kterým se řadím, nemohou najít všeobecně platnou odpověď. Mohou se lidé rozdělit do různých identit a zapomenout na vzpomínky po celá desetiletí, protože se jedná o zajímavé a aktuální téma a otázku, které odráží i vztah dětí k rodičům a naopak, Rozhodl jsem se napsat zamyšlení pod názvem Jak se mění člověk jako pokračování tohoto příspěvku lekce pro budoucnost a Čínskou lidovou republiku. Osobně si přeji dožít se doby, kdy bude možné zveřejňovat analýzy výmluv, lží a slibů západu po prohrané bitvě na Ukrajině a rozdělení světa na tři konkurující si suverénní bloky, z nich jeden bude z velké části tvořit ponížená, nepoučitelná a schudlá Evropská unie, potažmo celá Evropa. Podobně zajímavé je již dnes možnost sledovat přípravy dalších provokací v kontextu dělení světa. Tentokrát se krátce zmíním o Číně a významné události. 20. sjezd komunistické strany Čínské lidové republiky se svými šesti základními povinnostmi. Za prvé, volba ústředního výboru komunistické strany Číny. Za druhé, volba ústřední komise pro kontrolu disciplíny. Instituce pro vnitřní kontrolu v komunistické straně Číny, za třetí přeskoumání zprávy odstupujícího UV, a za čtvrté přeskoumání zprávy odcházející kontrolní komise, za páté diskuze nad stranickou politikou a její schvalování, a za šesté revize stanov komunistické strany Číny. V očekávání úletů některých politicky korektních analytiků a expertů, kteří jsou jen povrchně obeznámeni se systémem moci v socialistických zemích, lze předpokládat, že v brzké době spatří světlo světa nové provokace. Budou spojeny s údajným bojem tzv. komsomolců se zástupci prezidenta Sy v před dveří sjezdu komunistické strany, se zhoršením situace kolem Tajvanu a jeho sjednocením s Čínou a výsledky návštěvy prezidenta Bidna v regionu, tedy v Japonsku a Jižní Koreji. Uvedené údaje odráží snahu nejvyššího čínského vojenského a politického vedení posílit svou pozici před sjezdem rozmícháváním zahraničního napětí. Ve skutečnosti je případ diametrálně odlišný. Krátce o odlišnosti a jejím významu mimo jiné pro Evropskou unii a Českou republiku. Přípravy na sjezd vyžadují v čínské tradici podobně jako je tomu bylo i v sovětské maximální stabilitu. Iniciativa za současnou komplikaci situace v regionu patří výlučně Washingtonu. Ten provokuje Peking vojenskou pomocí Tajvanu proplouváním amerických vojenských lodí tajvanskou úžinou a v neposlední řadě praktickou smrtí naděje na uzavření mírové smlouvy mezi Ruskou federací a Japonskem a dokonce diskuzí o stálem zastoupení Japonska v Radě bezpečnosti OSN. Nedávno čínský diplomat Yang Tie řekl poradci amerického prezidenta pro národní bezpečnost Jacku Sullivanovi – USA tvrdí, že zastávají politiku jedné Číny a nepodporují nezávislost Tajvanu. Skutečné kroky a prohlášení USA v otázce Tajvanu se však v poslední době velmi liší. Pokud budou Spojené státy pokračovat ve hře na tajvanskou kartu a budou se stále více ubírat špatnou cestou, nepochybně se situace dostane do nebezpečné fáze. Lidé ze západu mechanicky přenášejí sovětskou zkušenost na současnou Čínu s jejím pevným, osvědčeným a zavedeným ústavním systémem. Ten mimochodem nezmiňuje komunistickou stranu Číny. Proč? Protože její role je záležitostí stranického nikoli státního života a v tomto smyslu se Čína ze selhání Sovětského svazu poučila. V rámci systému stan existuje, Kissingerovými slovy, stínová hierarchie loajální opozice. Přípravu provokací proti Číně vede agentura Bloomberg a její britský protějšek Daily Mail. Jejich společné a odsouhlasené akce nelze nazvat ničím jiným než informační sabotáží proti Číně a jejímu vedení. Proč? Protože existuje trik, jak hodit do prostoru naprostý nesmysl, pak o něm začít vážně diskutovat, krok za krokem ho vnášet do veřejného diskurzu s cílem transformovat nesmysl do problému, to jest problematizovat ho. V kontextu boje o nové rozdělení světa na bloky udivuje extrémní nepochopení západu pro mocenskou strukturu v dnešní Číně. Podobně tomu bylo i v dobách Sovětského svazu. Největší západní organizace financované ze státních rozpočtů se dohadovaly o významu jednotlivých členů sovětského politběra, hádali skávové sedliny, to jest umístění jeho členů na tribuně mauzolea při oslavách a nedošlo jim do hlavy, že sovětský svaz až do poslední chvíle neměl oficiální druhou osobu. Existoval však článek šest ústavy, který prohlašoval komunistickou stranu za jádro politického systému. Proto osoba nominovaná na získání první veřejné funkce nebyla v žádném případě na vrcholu hierarchie. Je jasné, proč tomu tak je. Šéfové stran jsou články hlubokého státu, jejíž prostřednictvím se přenášejí rozhodnutí skutečných pánů a dárců života dovnitř stran, zatímco prezidenti, premiéři nebo kancléři jsou pouze najatými slouhy loutkami systému. A byl to sám David Rockefeller, kdo v roce 1962 řekl sovětskému vedení, že to tak funguje a zcela otevřeně označil takový systém moci za diktaturu buržoazie. V zemích, kde konceptuální moc v podobě vládnoucí strany, jako tomu bylo v Sovětském svazu, nebo je dnes v Číně, neexistuje prakticky podzemí a proto není zapotřebí triků. Proto je těžké najít černou kočku v temné místnosti, zvláště když tam není. Předtím, než začnou politicky korektní analytici, politici a ministři myslet a konat ve věci mezinárodních vztahů s Ruskem po prohrané válce na Ukrajině a Čínou po sjednocení s Tajvanem, včetně projektu 16 plus 1, doporučuji alespoň přečíst si tři poklady života. Ting, esenci, Čchy, vnitřní energii a šen, ducha, jakož i jejich vzájemný vztah. Jestliže představitelé vládnoucí moci nepochopí smysl, unikne jim kořen či kungu a míru. Teď tu mám portál Badatel, který hovoří o systému současného otroctví. Jak vzniklo naše současné otroctví, aneb je to o právu. První informace o současném utajeném otroctví veškeré lidské populace se objevily již v překladu článku poukazujícího na skrytě záludnou formu celého systému otrocké moci utajené skupiny vládců a vyšel již 7. června 2021 pod názvem jsem člověk, ne loď ztracená na moři, základy přirozeného práva. Byť přeloženo do češtiny na mnoha místech na první čtení, to není až tak srozumitelné. Od lidí zabývajících se tímto tématem již déle a soustředěných ve společenském hnutí Jarilo jsem počátkem tohoto roku od námořníka Jarila obdržel k tomuto tématu i další velmi stručné podklady. Musel jsem si to vše několikrát celé přepsat a doplnit mnoha křížovými odkazy a vysvětlujícími poznámkami, než se mi podařilo odhalit, v čem spočívá logika celé té zrůdnosti, tedy metodologie práce systému. A hlavně zjistit, jaký je mechanismus, jenž umožnil nepozorovaný vznik současného stavu světa i vidění v něm. Po zpracování a delším studiu celé problematiky z toho všeho krystalizuje tato kostra manipulace. Zotročení lidstva, přesněji člověků. Opět netradiční úhel pohledu na mnohé související jevy, umožňující odhalit další zajímavé souvislosti. A také naznačuje cestu ven ze slepé uličky, kterou již někteří člověkové prošlapali. Souvisí to s tématem živý člověk. Snad nám tento úhel pohledu umožní lépe chápat a odhalovat některé děje. Statisticky významné množství indicí vytváří reálný obrázek. V tomto krátkém pojednání zde není možné dokladovat původ celé tečky v této další mozaice světa. Nevěřte mi, ověřte si. Úvodem o právu. Prozatím nám známé dějiny celého lidstva jsou dějinami o snaze totálního ovládnutí a zotročení lidí, božských bytostí, v něčí prospěch na straně jedné, a na straně druhé pak neustávající boj proti všem těmto snahám boj o svobodu. Většinou boj neuvědomělý a proto probíhající podle pravidel někým definovaných a nastavených tak, že vítězem mohl být vždy jen majitel herního banku, tedy jenom on skrytý za závoji iluzí a za jím sepsaným zákonným právem kdy smyslem jeho hry je plné podřízení všech člověků, právě jeho systému a naplnění onoho prázdného banku veškerým majetkem všech lidí a nakonec odevzdání celé planety. Toto vysvětluje první schéma. Poznámka: Termín nemocní mocní v tomto systému neexistuje žádná možnost, že by se do této vrstvy propracoval člověk, tedy kdokoliv, kdo by nebyl nějakým způsobem ovladatelný. I absolutní despota musí poslouchat toho, kdo mu umožnil se dostat do této nejvyšší hladiny smetánky. Vstupenkou mezi ně je existence nějakého kompromitujícího materiálu. To platí i pro jím zřízenou utajenou rodovou černou šlechtu, která jim poroučí, i oni jsou v něčím područí. I ti jsou nyní v likvidaci. Zdroj všeho univerza prostě nelze přečůrat. Právo totiž není spravedlnost. Spravedlnost je u zdroje stvořitele, prapůvodce všeho, Boha, Otce Nebeského, jak jej nazýval již učitel Ježíš a je definovaná přirozeným právem, pochází od zdroje, tedy též někdy zdrojové zvané. Oproti tomu takzvané právo, to jsou jen sepsaná pravidla vlády zloděje nad odkradenými, tedy pravidla svéhlavé moci uplatněné ustanovenými dozorci nad lidmi, Lid rovná se otroci na úrovni mluvícího dobytka. Veškeré psané právo je úmyslně falešné a děravé jak starý cedník, avšak pro celý systém moci je zcela závazné, protože na něm stojí celý systém a s narušením kterékoliv části padá a hroutí se i celá struktura něčí moci. Když již víme, kde se nacházíme a kam chceme směřovat, je potřebné mít také představu, jak to tam má vypadat a zda to vůbec stojí za cíl našeho dalšího směřování. Mocným a šaškům v prvním schématu to dosavadní uspořádání pro jejich vegetaci a přežívání vyhovuje. To je však v rozporu s plánem božím i s plánem vývoje kosmu, a rozhodně udržení uspořádání společnosti v onom davoelitárním schématu není v zájmu ani člověka, ani zotročených lidí. Napřed důležitá otázka, zdaje takovýto systém na Zemi vůbec možný? Nejen, že možný je, ale on dokonce i existoval a fungoval. Bez ohledu na báje o Atlantidě, Majské společnosti a dalších zaniklých společnostech bylo toto množství zaniklých vyhubených kultur popsáno i v dnešní takzvané historii. Byly to a v ukrytých místech planety snad někde ještě dosud jsou i poslední zbytky, například kultury amerických pralesních indiánů. Ty právě jsou charakteristické svým vysokým napojením všech svých členů ke zdroji veškerenstva prostřednictvím přírody. Jejich nedostatkem však bývá slabý tlak neměného okolního prostředí, ve kterém žijí v rovnováze a harmonii, především na biologické úrovni. Tím vzniká nedostatek jiných stimulů pro technologický rozvoj a v jejím důsledku i pozastavení vývoje společnosti a též jeho řízení v podstatě k životu toho zase až tak moc nepotřebují. To je jejich hlavní nevýhoda v případě střetu s kosmickými dravci, projeví se nedostatečné sledování vývoje vzdáleného okolí a nutnosti stálého preventivního budování ochrany. Přirozené právo je tedy to, kterým se člověk má řídit, jak především u sebe sama, tak zároveň je musí naplňovat a udržovat nejen ve svém bezprostředním blízkém okolí, ale i v vzdálenějším okruhu. Neexistuje tedy možnost, že by se mohl nezajímat o řízení společnosti, o politiku. Člověk je součástí sítě božských bytostí, článkem řetězu. Síla řetězu společnosti je dána jeho nejslabším článkem, jeho osobní mravností. A přežití celé sítě, společnosti, celé množiny jedinců, tedy možnost trvalého fungování všech, to je určeno úrovní váženého průměru celého souhrnu morálkou společnosti. A ta může být i zcela nemravná, jak se v dějinách mnohokrát již stalo a jak to nyní znovu pozorujeme na fašistické Ukrajině a nejen tam. Právě pro své úzké osobní propojení se zdrojem a vysokou osobní morálku je každý skutečný a svobodný člověk velkým nebezpečím pro již zmíněný davoelitární systém vrahů a zlodějů, řídících naši prý civilizovanou společnost. Proto se také živí člověkové vždy stali systematickým cílem genocidy, kdykoliv a kdekoliv se objevili. Příklad Bogomilové, Kataři, Husité, až po Indiány a Aborigince. Což se dosud nakonec vždy i zdařilo, i když jejich ideový odkaz je nakonec vždy přežil a působí z hlediska vývoje vesmíru, nezemřeli zbytečně. A jejich duše se posunula výše. Někdy byli vyhuveni právě pro nižší úroveň jimi užívaného technologického vývoje. Či užitého systému řízení, jindy hrubou silou, nesmírným nasazením vojsk, a když ani to nepomohlo, tak ekonomickou či ideologickou diverzí. Slované například. Zánik civilizace většinou dokazuje, že společnost sešla z cesty správného vývoje a dopustila se jistých metodických chyb řízení svého vnitřního i vnějšího směřování především ustrnuli ve vývoji své koncepce života, základní chybou většiny systémů je fixace aktuálního sociálního stavu a dogmatizace dosaženého poznání. Přestali směřovat ku království nebeskému a postupy, jak je již kdysi vysvětloval učitel Ježíš, ty byly úmyslně cenzurovány a svůj další vývoj i moc nad sebou samými a také svou bezpečnost lidé svěřili do cizích rukou specialistů již od Atlantidy. Uvěřili totiž v možnost davo elitárního vývoje své společnosti, to je první schéma, a v poctivost cizích zlodějů a lupičů tak líbezně promlouvajících. Zapomenuli, že vzdání se své svobody a odpovědnosti za sebe sama a přenechání svého osobního kontaktu s Bohem je vždy cestou do otroctví, a tiž je iluze, idea, jakkoliv vábná. Zapomněli na hlavní smysl života, což je již jiné téma. Všechny tyto formy tohoto střetu zla z člověky se vždy neustále postupně vyvíjely s ohledem na rozvoj používaných technologií a dosažený stupeň řízení společnosti. Od prvních dávných okamžiků, kdy stačilo chyceného člověka uvázat či zavřít v ohradě podobně jako divoké zvíře, a takto jej skrotit silou a donutit dělat práci pro cizí zájem a postupně tak docílit změnu psychiky jak jeho, tak i celého druhu u zvířat zváno domestikace. Až do dnešních dob, kdy to vše se děje způsoby zcela novými a nenápadnými, působením něké síly na psychiku každého člověka prostřednictvím všudy přítomných lživých médií a budování autocenzury u podmaněných. S ohledem na změny v užívaných technologiích a hlavně s ohledem na sociologické změny v uspořádání společnosti, takto tím došlo i k nenápadné změně, záměně užívaných nástrojů i forem. Jestliže před několika málo stoletími až tisíciletími k ovládnutí otroků či vymezeného okruhu podaných stačil meč, byč, pouta, ohrada a nepříliš moudrý povýšený otrok pověřený dozorem nad jinými otroky, tak právě s rozvojem výrobních technologií a jimi vyvolaným sociálním posunem ve společnosti, bylo nutné následně změnit nástroje i metody používané k ovládání lidí. Vyžádala si toho nutnost kooperativního chování lidí jak při výrobě, tak i při rozvoji všech potřebných nových technologií. Vznikl tím i požadavek na poměrně volný pohyb lidí v prostoru, osvobození, uvolnění otroka od místa, tedy zrušení původní vazby na místo či pozemek. Proto tedy bylo nutné přejít na jiné formy donucování zotročených. Co teď? Třeba CZ24 News. Matthew Eret, západní civilizace na rozcestí, temný věk nebo renesance. Od smrti Johna Fitzgeralda Kennedyho a jeho bratra uplynulo již mnoho let, a lepší tradice republiky, které oba hájili, byly zapomenuty. Rudyard Kipling, kdysi si napsal Východ je východ a západ je západ, nikdy se nesetkají, dokud se země a nebe nepostaví před velký boží soud. Kipling ve své sbírce vyjadřoval přesvědčení, že kultury východu a západu jsou natolik vnitřně odlišné, že jakákoliv naděje na soulad či společný zájem je pouhou iluzí. Jako nenapravitelný rasista a britský imperialista si byl Kipling zcela jistý, že je příkladem toho nejlepšího ze západní civilizace, založené na globálním podřízení rastmavé pleti britskému hegemonovi, který měl mandát vládnout světu jako pán. Tento imperiální pohled byl založen na uspořádání společnosti podle principu pán otrok, na intenzivním rasismu a na tendenci chovat se k jednotlivým členům společnosti jako k hedonistickým tvorům s toužícím kteří nejsou schopni jednat podle vyšších principů spravedlnosti nebo dobra, které přesahují jejich místní bezprostřední zájmy. Tento názor nevyjádřil ve své teorii mravních citů z roku 1759 nikdo jiný než arcikně z britského svobodného obchodu Adam Smith. Péče o všeobecné štěstí všech rozumných bytostí je věcí Boha, nikoli člověka. Člověku je přidělen mnohem skromnější útvar, který však mnohem více odpovídá slabosti jeho schopností a omezenosti jeho chápání. Péče o jeho vlastní štěstí. Příroda nás k větší části z nich nasměrovala původními a bezprostředními instinkty. Hlad, žízeň, vášeň, která spojuje obě pohlaví, láska k rozkoši a strach z bolesti nás podněcují k tomu, abychom tyto prostředky používali pro ně samé a bez ohledu na jejich tendenci k těm blahodárným cílům, které chtěl velký ředitel přírody vytvořit. Jak by se takový světonázor mohl slučovat s kulturou pravoslavného Ruska, konfuciánské Číny nebo arabského světa? Do té míry, do jaké si tyto kultury zachovávaly své starobilé tradice a hodnoty, to samozřejmě nešlo, protože konflikt by mohlo vyřešit pouze naprosté podřízení se hegemonovi. Tento jedovatý pohled na svět byl populární mezi mnoha elitami Kiplingovy doby, stejně jako je populární v dnešním mezinárodním řádu založeném na pravidlech, který vede svět k totální válce. Naštěstí tento jedovatý světonázor nikdy nebyl skutečným představitelem západní kultury, jak by si jeho zastánci přáli věřit. Při blížším pohledu do historie zjistíme, že pod praporem západní civilizace nefunguje jedna, ale dvě konkurenční filozofie přirozeného práva a vlastního zájmu. A i když by si imperialisté přáli, aby ta jejich byla jedinou možností, faktem zůstává, že největší vývoj, jako byl pokrok zažitý během Zlaté renesance 15. století, Westfalský mír z roku 1648 a dokonce i americká revoluce z roku 1776, Nebyl oživen tímto světonázorem, ale něčím mnohem důstojnějším. Tam, kde imperiální pohled vládne válečnými strategiemi rozděl a panují, představuje protiimperiální pohled skutečné křesťanské hodnoty tím, že usiluje o mírová řešení a diplomatická řešení konfliktů. Tam, kde imperiální pohled vyžaduje, aby se mezi zájmy jednotlivců a blahobytem celého národa postavila úplná zeď, usilují lepší renesanční tradice o sladění pocitu osobní svobody s blahobytem národa, jak to zaznívá v amerických zakládacích dokumentech a ve slavném Kennedyho projevu, který američany nabádá, aby se neptali, co může země udělat pro vás, ale co můžete udělat vy pro zemi. Bohužel od smrti JFK a jeho bratra uplynulo již mnoho let a lepší tradice republiky při jejíž obraně zemřeli byly téměř zapomenuty. S jejich smrtí se Amerika stále více propadala do katastrofálního propletence věčných válek a deregulace, chamtivostě dobro a konzumního způsobu života, kdy se životně důležitá průmyslová odvětví přesouvají na trhy s levnou pracovní silou. Během studené války se Sověty byly války, atentáty, převraty a další hrůzy ospravedlňovány oběma stranami tohoto umělého manichejského střetu v závodě o totální globální nadvládu. Po desetiletí života v hrůze z jaderného zničení našel svět na počátku 90. let naději, když se sovětské impérium, oslabené vlastní stagnací a nedostatkem tvůrčí vitality, pod vedením Michaila Gorbačova dobrovolně rozpadlo. Rozkvétala nová éra, protože Sovětům bylo slíbeno to nejlepší, co západní civilizace nabízí a miliardy dolarů, které měly být investovány do projektů ve všech bývalých sovětských zemích výměnou za nezávislost států Varšavské smlouvy a přijetí kapitalismu. Mnozí samozřejmě uznávali, že na to je zastaralé a tak se předpokládalo, že hlasité sliby Jamese Bakera a dalších předních amerických představitelů, že blok nezasáhne ani opíť do Ruské federace, byly učiněny v dobré víře. Netrvalo dlouho a bývalé sovětské státy si uvědomili, jaká lež je potkala – Během krátké doby se Rusko ocitlo v temné éře perestrojkového drancování, na které dohlížela administrativa Billa Clintna, Strouba Talbota a Talbotovi rusofobní asistentky Viktorie Nulandové. Režim Mezinárodního měnového fondu, vnucený bývalým sovětským státům, zajistil, že průmysl byl rozdrcen, na bohatství z státního majetku byly vybudováni noví oligarchové, ceny energií se zvýšily, mzdy byly zmrazeny a balkanizace byla umožněna ničivou nezákonnou válkou, kterou NATO v roce 1998 zahájilo proti Jugoslávii. NATO se také nadále rozrůstalo z 16 na 30 členů s širší agendou plnospektrální nadvlády obklopující Rusko raketovým štítem, o němž nespočet odborníků varovalo, že může být v krátké době útočný. Nikde nebyla tato destrukce viditelnější než na Ukrajině, která se v současnosti stala rozbuškou pro potenciální termonukleární třetí světovou válku. Dnešní Ukrajina, která se v roce 1990 těšila jedné z nejvyšších ekonomik v Evropě v přepočtu na obyvatele, se propadla na konec žebříčku a nyní patří mezi nejvíce skorumpované státy světa. Navzdory miliardovým půjčkám od Mezinárodního měnového fondu, které byly vynaloženy v průběhu 30 let. Je ukrajinská ekonomika na dvou třetinách toho, co byla v roce 1990, a ztratila svůj kdysi silný raketový, letecký a kosmický průmysl, který byl kdysi nejproduktivnější na Zemi. Dokonce i její automobilový průmysl zmizel a obrovské zdroje uhlí a uhlovodíků pod její půdou jsou kvůli dlouholetým podmínkám Mezinárodního měnového fondu nedostupné. Ceny energií od Majdanského převratu v roce 2014 do roku 2021 prudce vzrostly o 1079 zatímco celková spotřeba energie se propadla z 298,8 miliardy kWh v roce 1990 na dnešních neradostných 148,8 miliardy. Spolu se zničením průmyslu a energetiky přišlo i zničení lidí, jejichž délka života klesla spolu s porodností. Kojenecká úmrtnost vzrostla na sedm úmrtí na tisíc obyvatel a počet obyvatel klesl z 52 milionů v roce 1990 na dnešních 37,3 milionů. Neexistuje jediný demografický faktor, který by nesvědčil buď o nejvyšší míře nekompetentnosti západních techniků rozložené do 30 let, nebo o systémovém záměru zničit kdysi velký národ z čistě geopolitických důvodů. To jsou dary ošklivého padělku západních hodnot, který v roce 1992 vyhlásil absolutní vítězství nad světem jako konec dějin. Tehdejší senátor Joe Biden tuto nečestnou agendu předvedl ve svém výroku: Jak jsem se naučil milovat nový světový řád z roku 1992. Poté, co jsme zadrželi sovětský komunismus až do jeho rozpadu, potřebujeme novou strategii zadržování, založenou stejně jako NATO na kolektivní akci. Faktem je, že ti, kdo toto paradigma prosazovali, nikdy nebyli představiteli skutečných západních hodnot, ale podobně jako Kipling, pouze romantickými utopisty, ideologicky odanými éře totální nadvlády slabých pod nadvládou silných. Tato ideologie stojí za pádem všech velkých hříší v dějinách, protože je schopna zničit pouze rozmanitost a tvůrčí vitalitu, které jsou tak nezbytné pro rozkvět a pokrok lidstva. Je to kultura temných věků, válek a nevědomosti, a je vším, co se vůdčí osobnosti Renezance a Americké revoluce snažili navždy vymítit z povrchu zemského. Lincolnův ekonomický poradce Henry Carry který seděl nad světem sevřeným mezi dvěma soupeřícími systémy a dvěma konkurenčními názory na západní hodnoty, ve své harmonii zájmů z roku 1851 vytyčil podmínky dnešního konfliktu. Svět má před sebou dva systémy. Jeden se snaží zvýšit podíl osob a kapitálu, které se zabývají obchodem a dopravou, a tedy snížit podíl osob a kapitálu, které se zabývají výrobou zboží, s nímž se obchoduje, což nutně snižuje výnosy z práce všech. Druhý se snaží zvýšit podíl osob a kapitálu, které se zabývají výrobou, a snížit podíl osob a kapitálu, které se zabývají obchodem a dopravou, což zvyšuje výnosy pro všechny. Dává dělníkovi dobrou mzdu a majiteli kapitálu dobrý zisk. Jeden usiluje o to, aby hinduisté pracovali málo a zbytek světa klesl na jejich úroveň, druhý o to, aby se úroveň člověka na celém světě zvýšila na naši úroveň. Jeden hledí na chudobu, nevědomost, vylidňování a barbarství, druhý na zvyšování bohatství, pohodlí, inteligence, kombinace činností a civilizace. Jeden usiluje o všeobecnou válku. Druhý o všeobecný mír. Jeden je anglický systém, druhý můžeme hrdě nazývat americkým systémem, neboť je to jediný systém, který byl kdy vymyšlen a jehož tendencí bylo zlepšovat a zároveň srovnávat postavení člověka na celém světě. Vzhledem k tomu, že na naši budoucnost doléhá hrozba totální války a hrozba dlouhého věku temna, stojí za to septát, Zda Západ ztratil morální způsobilost k přežití, nebo zda má i nyní sílu obnovit skutečné dědictví roku 1776 s výhledem na spolupráci s národy Eurázie, než zapálíme svět. A máme tu poslední příspěvek. A proč nenazvat manželstvím muže a deset žen dohromady? Doba se posunula hájí stejnopohlavní páry Pirát Michálek. V poslanecké sněmovně vzniká zákon, který má zrovnoprávnit svazky jednopohlavních párů s těmi, které uzavírají heterosexuálové. Zákon by měl být předložen v brzké době, o detailech se ještě jedná. Parlamentní listy se v anketě politiků zeptali, zda se zákonem souhlasí včetně označení manželství, i pro tyto páry. Sice netuším, proč to má podtitulek Analýza, ale budiš. Teď si dovolím něco málo citací z tohoto článku, nebudu vám jej tu prezentovat celý. Václav Kása, předseda Národní rady osob se zdravotním postižením, řekl: Mé stanovisko je známé již mnoho let. Můj maximální ústupek byl, že jsme tehdy schválili registrované partnerství. Nedovedu si vůbec představit, že bychom schválili plnohodnotné manželství pro stejno pohlavní páry. Manželství je institut, který má sloužit k početí nové generace, její výchově, tak aby se stali plnohodnotnými občany České republiky. Je to pořád snaha změnit společnost, stále více ji individualizovat a rozložit klasickou rodinu. To jsou možná poslední vazby, které nás drží pohromadě. Doufám, že zákon nebude schválen. Myslím si, že vláda, poslanci vládní koalice, kteří chtějí tento zákon předložit, mají nepochybně dnes jiné a důležitější starosti, než řešit tyto zbytné věci. Podivují se nad tím, že chtějí prosazovat tuto věc, když neřeší zásadní věci naší společnosti, které jsou spojeny s mezinárodní situací a hospodářskou krizí. Toto by měli řešit. A Stanislav Křeček, veřejný ochránce práv, říká: O žádné zrovnoprávnění se nejedná, neboť právní rovnost je zajištěná. Jde o to, že upravování zcela odlišných vztahů jedním právním předpisem je nepraktické a vyprazňování termínu manželství, jejichž obsah je obecně znám a akceptován, vede k prohlubování nejistoty ve veřejném prostoru. A s následným vyjádřením mohu konečně po dlouhém čase zase jednou souhlasit s někým z KDU ČSL. Nesouhlasím, toto nikdy nepodpořím, manželství je svazek muže a ženy, přesto pro mě nejede vlak, objasnil Patrik Kunčar. A senátor za obvod zlín Jiří Čunek je konzistentní. Mně se snad nemusíte ptát. Názor v této věci nemohu změnit. A teď pár reakcí z druhé strany a všimněte si prosím, odkud vychází souhlas a iniciativa, a pak si to srovnejte se stranou, kterou lze bez nadsázky nazvat Škůdce zemský. Já byl vždycky pro. Označení mi nevadí. Je jednodušší v legislativě redefinovat manželství, než v každém paragrafu zohlednit nové označení. Proto se domnívám, že snaha o jiné označení je obstrukce. Domníval se Jan Pošvář, bývalý poslanec za Pirátskou stranu. Každý člověk má právo žít svobodně a rozhodovat se o svém rodinném životě sám. Doba se hodně posunula. Státu není od toho, aby dospělému člověku určoval, zda má milovat jiného muže či ženu, či zda chce žít samostatně. Manželství by mělo být párům dostupné za rovných podmínek a dělat z kohokoliv občana druhé kategorie není na místě, upozornil Jakub Michálek předseda poslaneckého klubu Pirátské strany a místo předseda ústavně právního výboru poslanecké sněmovny České republiky. Podpořil bych ho, včetně názvu manželství, uvedl Lukáš Černohorský, bývalý předseda Pirátské strany a poslanec v letech 2017 až 2021. Jsem pro. Za Piráty věříme, že si lidé mají být rovni nejen v povinnostech, ale i v právech. Nelze přeci rozdělovat občany do kategorií podle toho, koho milují a s kým chtějí strávit život. Dnes statisíce LGBT plus lidí nemají možnost uzavřít sňatek, kvůli čemuž společně se svými dětmi přichází o právní jistoty. Například v případě rozpadu registrovaného partnerství nemají děti nárok na výživné, či při smrti rodiče nemají děti v registrovaném partnerství právo na sirotčí důchod a na dědictví, vysvětlila malá neurotická Olinka Richterová od Pirátů. Z nějakého mě nepochopitelného důvodu navíc místopředsedkyně poslanecké sněmovny České republiky. Inu nejaktivnější opět strana, kterou lze bez nazvat škůdce zemský. Jen mě poněkud překvapil souhlas bývalého komunistického poslance Jiřího Dolejše. K tomu jen dodám, opravdu se doba posunula. Lidé, kteří by v normálních časech po zásluze skončili na uzavřeném oddělení psychiatrické nemocnice, případně v kriminále za velezradu nebo podvody, dnes dělají politiku a hrají si na elitu. Ale nakonec proč zůstávat pouze u stejnopohlavních manželství. V nové, probuzené, progresivní době zaveďme manželství pro všechny. Chceš se oženit s ovečkou, jezevčíkem, ledničkou, autobusem či elektrickou koloběžkou? Žádný problém. Máš to mít. Ale nejdůležitější je schovávat se a zaštiťovat dětmi, používat je jako živý štít, jako ve válečné propagandě. Jedno oko nezůstane suché a to by v tom byl hrom, aby to neprošlo. Ale nakonec, proč se tomu topořit, stejně nám to zanedlouho z Brusele nařídí. A ten Michálek by nám mohl mezi tím, než nám to Brusel nařídí, osvětlit, jak skvělé je založit svazek manželský z deseti válečky na malování a jaké je to in a cool nevěřím, co všechno u nás je možné. Někde tady, v Česku, jinak to nevidím, musí mít idioti hnízdo. Ani jsme se nenadáli a jsme na konci. Inu každá hodina končí. Když jsem tak pozoroval naše politiky a zejména ty posledně jmenované s tím stejnopohlavním manželstvím, tak si říkám, Ti musí mít přístup ke kvalitnímu materiálu. A proto v tomto duchu a jim bude znít poslední písnička. Už jen dodám, že dnes po deváté se ještě jednou ozve studiokalich s pokračováním seriálu o politickém islámu a to prvním dílem osmé části o křesťanech a židech. Tímto se dnes od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia do příště loučí, dáli bůh a cenzor, Ivan Votala. Naschledanou.